vyfouknout cinka? Jo, počkat, já si vyfouknu ocet. No ne. Takhle. Ne, Hanzi, to nejdeš vidět. Tak jak mám jít? No ne. Tak pojďte tak, já si jít nakloním. Drápy ty teď vypadá, kdyby se tady koupila, ale ty jsi to tak vypadá. Hej, dívej, drápy ty jdi úplně nízko s tou hlavou. Pali ty jdi nad něj a ty půjdeš Hanzi Nad úplně. něj? Pojď za mě, protože ty si vyšší. Jo no. Ještě to tvoje vnímání. Takže drápy, ty půjdeš vlastně jakoby takhle opřenou ruku o nohu. Jeffa by tam mohl taky. Jo. No? Ještě kousek. Drapy, Jo, takhle. se mi stejně volno, ať tam dají Jeffa. Jaffa jdi Tady tam. nahrávám. Drápy se jdi si tak. Hanzi, ty se opři o jeho rameno. No trošku. Tak a Hanzi. Teda a Pali. A Pali ty, nevím, ty si můžeš dělat co chceš. Ne, tak já se z toho. No ty musíš trošku ještě tady. Phoebe, a jak dlouho to bude ještě trvat? Pali, ty buď spontánní. No, Pali, ty si na mě trošku jinak. No, ale vole, vy to úplně Pala to vymluvat. Počkej, ty se udělej trošičku se nahní tak nad Hanzinem, tak vykloň tu hlavu. No to je jedno. Krásná fotka, Leši. A trvala hodinu. A pak to vyfotí, udělat sval.